citizens of Zarad. The humans of Koopa Keep struggle to stay alive as they are attacked by the wicked drow elves of Larnia. Darkness falls as the humans beg their king to save them, a noble king known only as the Grand Wizard. For 1,000 years, the battle has been waged, with only the bravery of the Grand Wizard to protect his human followers. But even though the Wizard King is so undeniably cool, the drow elf armies continue their attacks. They seek the human's most treasured relic, the Stick of Truth. But the tides of war soon change, as news of a new kid spreads throughout the land. In order to save the humans, the Grand Wizard must get to the new kid before the drow elves can manipulate his land and use him to take the sacred relic from human hands. For whomever controls the stick controls the universe. Tak já vás zdravím u nejnovější možná série, která bude, protože, no, abych to vysvětlil, proč možná, protože nejsem moc velký angličtinář a tahle hra není v češtině a co jsem tak četl, tak čeština ani není 100% potvrzená, že by mohla být. Ale my si teda tady vytvoříme naší hlavní postavu, našeho Šulina nějakýho, no třeba nedám si určitě, tuhle barvu si určitě nedám. No, tak dáme dál. Vlasy. No. Emák nechci být. Nic proti tomuto stylu, ale takovou hlavní postavu nechcem. Dáme si tohle. To rozplezlý vajíčko na hlavě, jak to tak vypadá. A jako barvu dáme jako přitažlivou. Ne, to je moc buzeranský takový. Jo, tady jedno úplně. Co? Ne. To je zase, kdyby nám byl 60. Ne, dáme si něco. No tady nejsou moc, počkáme ještě dolů něco. No. Dáme si tady to, to je nějaký rozcuchaný nějaký. Takový normální účes, no. To máme hnědá třeba, hotovo, dál. Nějaký stylový obleček mu dáme, nějaký hadříky dobrý. To s tou 32 vypadá asi nejlíp. Ale dáme mu nějakou košilku stylovou. Tady svetříček nějaký, ale třeba tady ten úbor, ne? Ne. Bude slušňák. Bude to slušný chlapec. Next. Beďary ne, beďary nechcem. Náplast taky ne. To je baby nějaký. Móňo taky ne, dáme, ne, smutný ne, beďáky. Pihy okolo očí ne. Rozplezlá čokoláda na ksichtě taky nechcem, nebo hovno, nebo ví, co to je. Nebudem být, že zkoumat zašitá držka, ne. Ochrápanej taky ne. To je varo. Je taková prkotina, ale nevím co vybrat. Tak dáme třeba tohle, bude drsňák. Dál. Nějaký brejličky krásný, jo. Ne, bez brejliček. No, complete. Well, I think that's everything. We did it, hun. We're really moved in. It's a new beginning for us. Things are finally going to be good. Do you really think it will be better for him? They won't look for him here. We just need to make sure he doesn't attract any attention. Come on, let's see how he's doing. Sweetie, hun, you all dressed? Hey, champ. How do you like your new room? I know it's a big change for all of us, but, son, do you remember why we moved to this quiet little mountain town?
He doesn't remember. He doesn't remember at all. That's good, that's good he doesn't remember. Sweetie, we want you to have lots of fun here. Why don't you go out and make some friends? Right, get outside and play, son. Like normal kids. We've got some money for you on the kitchen counter, sweetie. Just be back before it gets dark. Yeah, we love you too. Tak a můžeme už hrát. Jinak v téhle hře jde o větev pravdy, kterou jste mohli vidět v té ukázce úplně na začátku videa, to prostě bude. Tak tam ta větev pravdy, to je ončo. Můžeme otevřít. Open doors in space, jo. Nic. Já ještě... Moment, já jenom... Upravím zvuky trošku ještě, snížím. Protože mi jdou ze sluchátek docela slyšet, já nechci, aby mi to bral i mikrofon trošku, aby to nebyly ozvěny. Tak. Jinak dejte vědět, jestli teda chcete tak jako tuhle sérii, protože říkám, já nejsem velký angličtinář, budu rozumět každý pátý slovo jenom, takže nebudu vám moc třeba říct, co se úplně bude dít, někde si to třeba zjistím sem tam, ale jde i o vás, protože všichni taky neumí tu angličtinu úplně perfektně. No a... Můžeme asi jít ven tady. Tady nic není. Tady mám pořád šipkou a... Tak... A jdeme sem to zamknuto, jo. Tak můžeme semhle? Sem můžeme. O, koupelna. Můžeme otevřít? Co bude hodit? Možná... Tady to taky ne. Šuplík? Dobře. Záchod? O, vyprázdníme kaďák? Co? Ještě teda znovu? Nevykakal se pořádně. Teda zase ne, tyba, tak to musím drtit jako hovado. Tak znova. To musím dát, teď si to pěkně tady postavím. A je prázdnej náš chlapec. No poklad, to byl poklad. To byl určitě pěkný pokládek, když se to potřebovalo takhle drtit. Spršku dáme sprchu. Dáme sprchu, to je vařící, nepálí tě to. Tak co? Můžeme vzít, no, tak vezmem, budem prasata. Vezmem to. Třeba to budem moc po někom hodit. Najdeme ven. No a jdeme asi se prorozinout po městě. Bych to tak viděl, protože tady už nic asi není. Nebo já oblídnu jako všechno, to je jasný. Co tady? Ne, tady určitě. Mezen, mamino. Ahoj, mami. Dobrý, otevřem, co tady máme. Zase vezmem všechno, co. Peníze se hoděj, když tady zatím nevím na co, ale... Je to RPGčko, takže na něco určitě. Jo, jsem vzal něco, ani nevím, co jsem vzal, dobře. Tady, co máme. No a jak říkám, ta čeština, jak jsem četl, tak není 100%. Takže, nevím, no. Jestli čekat, jako pozastavit sérii, a jelikož jako já vám taky k tomu příběhu, nebo k tomu, co se tady bude povídat, moc neřeknu, takže jestli počkat na češtinu, která třeba, ale právě bohužel nevyjde, tak nevím, no. Garáž. Můžem nahoru? Můžem. Tak. Bereme všechno. Jejo. No tak tady máme questy. Jo, tady takhle budeme mít moc. Paráda. Jo,
Dobře. Tyčko nic. Dobrý. Tak jdeme se projít. Počkej, můžeme brát schránku? Nemůžeme. 1550. To se zapamatujeme, abychom věděli, kam se vrátit. Děláme náš domov. Nazdar, nazdar. Co je uši? Co? Nevšimáte si mě? Joj, promiň, kámo. I didn't realize he had a health potion. My name is Butters the Merciful. I'm a paladin. I live right next door to you. We should be friends. Oh, máme novýho přátel, máme novýho kámoše. Máme. Jo. No, dobře. Ahoj, kamaráde. Ahoj. Ahoj. No jo, to já si to peláším. All hail the Grand Wizard. So you are the new kid. No jo, to je náš velký Gertman. I am the Wizard King. But the time for talk is not now. Let me show you my kingdom. Jo, on nás vezme. Nějakého svého tábora nebo co? Shut up, mom, not now. Mr. Cartman, dobrý den, dobrý den. Můžu vám to vypnout, teď jsem vám to vypadl, teď jsem to zapl. Nechám to vypnutý, jste nějaká vystresovaná z té televize. Welcome to the kingdom of Koopa Keep. Our weapon shop here is tended by Clyde, a level 14 warrior. Here you can see our massive stables, overseen by the level 9 ranger, Scott Malkinson, who has the power of diabetes. And here, of course, is the breathtaking and lovely Princess Kinney, the fairest maiden in all the kingdom. Don't ask why Kinney wanted to be a chick, it's just how he seems to be rolling right now. Tak jsme v táboře Koopa Keep. Já si promluvím s Cartmanem teď. You have been sought out, new kid, because humans everywhere are in great danger. I need something from you, and in return, I am prepared to allow you into my kingdom. I know you are very excited. It's time for your first quest, but first, please tell us thy name. The name is... no... To je úkol pro mě, nevím. Nevím, jak se může jmenovat. Bez. Oh, třeba. Jsem tak naklikal nějaký. Yes, no. Yes. Are you sure you want to keep the name douchebag? Jasně, všechno OK, dobrý. Fighter, mage, thief, or Jew? Jo, takže teď si vybereme thief, no. To jsem zkoušel hrát teď. Nic extra teda. Fighter. No já nevím, mě docela láká jako ten thief, ale docela je ten fighter, no. Ale třeba i mák, jako... Nevím, to asi nepůjde moc potom změnit, ale už v průběhu, nevím, bych řekl, no. Tak dáme toho fightera. We welcome to our kingdom, douchebag the fighter. Hooray! Now please, go and visit the weapon shop. Procure yourself a weapon and we shall teach you to fight. Mám si koupit zbraň, tak to nejspíš tady, že jo? Perhaps you would like to hear tips and rumors for $2? Tak, co si můžem si koupit, jestli si vůbec můžem něco koupit teď? Ne, musíme mít levely na to. Takže si můžem koupit jenom tu zbraň, no, kterou potřebujem. To je dobrý, no. Máme a to máme zbraň. Jo, takže takhle a takhle. No, jasně. Modify budeme moc vylepšovat teda určitě. Máme už nějaký základní vybavení.
super. You have procured a weapon. Yes. It's now time to teach you how to fight. I want you to take your new weapon and, with the bravery of a noble knight, beat up Clyde. What? Kick Clyde's ass, new kid. What I do? I'm the king, Clyde, and the king wishes to be amused. Go on, new kid, kick his ass. I'm gonna kick your ass. No, dáme si souboj, chlapče. Což dostane na... That's lame. Nálož. Like olden times. You have to wait your turn. Co dostane nálož dínu, určitě, no, tak dobře, mu to splníme, proč ne? Já jenom půjdu nejdřív muset zjistit, jak se to ovládá. Bloky. Tak. No. Come on, fight. Jo. Asi. No klasický bojování, to jo, ale... No. Oh, hell yeah, Clyde's your bitch. All right, Clyde's wearing armor. In order to hurt him, I want you to hit Clyde as hard as you can. Yay. Didn't count. Power attack, douchebag. You need to really hurt Clyde. Jo. Tak. Jo, jasně. Oh shit, dude, I think I see blood. Fucking nice, bro. It's exactly what you do to guys with armor like that. Okay, listen up. The key to surviving in battle is not to get hit in the bowels. Clyde, it's your turn to attack. Douchebag, protect your bowels. A space komplikujem. No. Jsem buď zmáčko pozdě, nebo to? Space, no dobře. Tak no tak co to je? Jo, pravý kliknutí. A blok. Using your ability takes power points, or PP for short. PP. If you have a fucking better name for them, then fucking say it, Clyde. Fucking asshole. I'm the king, and I say it's PP. Douchebag, use your fighter ability to make Clyde pay for insulting the king. No, dobře. Jo, jasný. Tak vstávej. Tak ten dostal dobrou hybu, ty vole. Jako, já pořád nechápu to, ten blok, jako. Abych se přiznal. Jako ono tam naskočí jako nějaký doletén, ale... Mačka mi to praví, nevím. Tak teď dostane. Tak. Zabrčil si. Dude, that was awesome. You were all like being clad was all like nah, nah. Okay, okay. You prove yourself worthy, douchebag. Now come inside the war tent. Tak první dostal přes čuňu. Tak tady bude asi nějaký dobrý, jedno XPčko. Jo, takže máme jít za ním dovnitř. Well, here it is. The reason why humans and elves are locked in a never-ending war. Ze začátku takový tutoriál, no. To je klasika u her, hlavně RPGček. Just 2 days ago, we took the stick back from the elves. Our kingdom was dying, but now it thrives. For whoever controls the stick controls the universe. Don't gaze at it too long, for its power is too much for mere mortals to look at. Now that you have seen the stick of truth, let's discuss your dues. Being a member of my kingdom. To není, ale tam je to vpravě, ne? Nebo jo. Vpravě, ale předtím. Alarm! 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 Someone has sounded the alarm.
What is it? The elves are attacking! Oh my god! Defensive positions! Jo, někdo nás přišel atakovat, jo. Man the gate! Don't let them through! Give us the stick, humans! Fuck you, drow elf! Come and get it! Clyde, guard the stick of truth while we defend the fortress! Aye, aye! Aye, aye, we're not playing pirates, Clyde! Douchebag, this is your chance to prove yourself. Hold off the asshole elves at all costs! No, nějaký sráči, tak dobře, tak já si asi musím vzít nějakýho do parády. Jo, a takhle ho vyzvu jako na souboj. Počkat, dva, jo. Toto, ale to bacha já. No. No. Tak. Dobrý. Rule says you can have one potion every turn. I asked for five, but this was tough for me. This guy's fast, douchebag. Try to block all his attacks. No, teď jsem mu to asi jako nějak vyblokoval, ne? Si myslím, že jelikož mi ubíral jenom jedna a jedna. No. Jo, asi jo. A jak teď tam měl vystavenou tu prdel, tyjo, tak jsme ho měli nabodnout tím něčím pěkně tam. No. Krásně, takhle přesně jsem si to představoval. Výborně. No, to je nějaký. Má minimum nic, ale máš 12 HP, ty dostaneš jednu šlupu a jsi dole, si myslím. Půjdeme nejdřív po tobě. Tak. Dobroš. Tak a no tobě taky můžu dát. Jenom takovou za vyučení. No. Dobrý. To bylo easy. Tak to ale určitě dál nepůjde. Tak. Teď vyzvu asi další. Tak třeba tebe. Ne? Nebo jo? Jo, no jasně. Ale proč nikdo nepomáhá mně? Oni jdou zase dva šulíni a já nic jako. Perfekt, no tak to jsem asi vyblokoval dobře. Jo, už máme šíp a luk. Tak, tobě máš 50 R, tak to bych dal tady ten zásah pěkný. Ale. On nechce dostat jen tak rychlej výprask, dobře. Takže takhle. Dobře, takhle. A takhle. Jasně. Můžu ještě jednou? No dobře, tak to ubírá 5. Careful, douchebag. That guy's ready for your arrows now. You gotta try something else. Já bych chtěl asi nějakou prdu, co? Tak. No to by už bude stačit asi... Dej to. Tak ty uteč, no a ty budeš jednoduchý, tak to bych dal nejdřív. Abych si to trošku vyzkoušel v praxi, tak takhle, takhle. Jo, počka, tak to jo. Tak to byla dělovka. Tak to jsme mu dali dobrou. Tak to jsme vyhráli, tuhle bitku asi, tady ty chrápů, tady ty jsou dodělaný. Počkej, na kočku jo. No to ti jebe. Tak ten je dobře dotřískanej. Jak to, že tady zase má nějakého ušopleska? Kámoše. Jo, vy jste nějaký obraný. Jo, oni mají nejdřív takhle obranu a pak teprve dobře, no.
Tak dokecej už a... Tak. Jo, počkej, to si skončil už. Tak ten byl dobrý. Tyjo, já mu nechám dvě. No, pichni ho. Nic. Tak já ti dám tady už. Jen tak. O, za šest, to tomu stačilo, když měl dvě. No dobrý. Tak jsem prošel asi. No ještě ne. We still control the universe. It's gone. What? The stick of truth. The elves got it. That was your one goddamn job, Clyde! To guard the stick of fucking truth! Clyde, you are hereby banished from space and time! What? No! You can't do that. Yeah, I can! You're banished and lost in time and space! Yeah! Go home, Clyde! You fought bravely on the battlefield, douchebag. Yeah, this new kid may be a douchebag, but he sure can't fight. Shut up, Scott. Nobody cares what you think. Anyways, we have a bigger problem now. The Stick of Truth has been stolen, and we must assemble our entire army in order to get it back. But our three best warriors still haven't reported for duty, my king. Our newest member can take care of that. Douchebag, I want you to go out into the neighborhood and find my greatest warriors, Token, Tweak, and Craig. I'm texting their pictures to your personal inventory device now. But beware. The lands outside are full of marauding drow elves, monsters, and sixth graders. Be sure you're well equipped. Now go! And send my warriors here! Fighters, go with tak. Level 2. Takže to se mi... Mohl jsem mi otevřít něco? Nekecej! Tak. Ukaž mi. Můžu si něco dovolit? Tohle... To zatím ne. Ale nějaký nový můžem si dovolit, ale já bych si dopřel mačetku. No, kolik stojí? 5 pade, já mám 16, tak to můžu, že jo? Určitě můžu. No, a mám to. Tak ten, koupil bych si helmu nějakou. Já nechci to, co má on, ale nejdřív se podívám ještě na něco lepšího. Jestli tady nejde. Čekaj, takže ten luk a takhle jsou taky tady v tom někde. Co tady bude za zbraně dál? No to nejsou snad všechny, ne? Co tady budou nějaký lepší ještě později. Jelikož ta hra má, co jsem četl, má nějakých 10 hodin. No a nějaký luk nebo něco nevidím, tak asi. No já si koupím teda tu, no. Tak. Dobře. Další nový kamarád. Tak to vyměním. To vypadá líp už trošku. Jo. Upgrade, jo. Takže to můžem takhle. Ne, to si nejdřív... Jo. Tohle bylo dobrý. Jo, dobrý. A já jsem si koupil tu helmu ještě. Tu mám kde? Jo, počkej, já nežím, musím kliknout na clans a jo, dobroš. Tak už se do toho dostávám trošinku. Tak co teď? Jo. Nový úkol. Timmy Express, tak to asi počkat, co to je? Vezmem všechno, to je jasný, peníze se hodí. Tak to asi musíme vyjít. Jo, to je vlastně u něj jakoby za barákem, takže... To je malinko nějaká vystresovaná pořád. Dobrý den. Jsi moje kamarádka už, jo. Můžu vám vybrat ledničku? Nemůžu. Můžu vybrat něco tady? Ne.
Nemůžu být zloděj. Telku, já vám zapnu teď telku, on tady není. Půjdu vám to žádat elektrinu. Tak. Přišla nová zprávička. Od Krajda i Cartmana. A já si ji, jak si ji prohlídnu. Tady někde a... Ačka, to bylo Ječko, ne? Ječko byly nějak, jo. Takže tady bych měl asi jít se znovu za Cartmanem, ale ne? No já se projdu tady trošku. Nazdar? Ale. Jo. Tak to já vás můžu zabít, nemůžu. To já, jo, to mi asi jakoby nedovoluje jít dál. Jak bych asi tak pochopil, to je zamčený. Tak já zkusím jít za Cartmanem, jestli jako nejdřív, jestli mám jít k němu. Štve mě, že se nevychutnám pořádně ty dialogy, no. A ty vtípky a tak, to mi docela sere. A jdu se podívat k vám nahoru, jak to tady vypadá. Co, se maminka ložnici tady má? Co, no, typl jsem dobře. No to bude spíš asi Cartmanova pokoje. Co jsem tady mohl vzít? Můžu zapnout počítač, nemůžu. Popcorn ti vzít? Nemůžu, tady to určitě otevřít můžu. Co? Já to zapínám. Dombrož. A jdeme pryč. Jo, skříň. Já jsem myslel, že jdu do dveří. Tak, jdeme pryč. Tak tady bude mít novinka ložnici, ale tam určitě můžu. No jo. Ty vole. To je buď nějaká zvrhlá maminka, anebo, no tak, to asi určitě je ten mámý pokoj, tam to spíš vypadalo, že to... Jo. Sebral jsem trancel. Tak jdeme pryč, tady ten pokoj je nějaký zvrhlej. Tak navštívíme další místnost. Hajzlík. Můžu na hajzlo zase vyprázdnit. Kaďák. Ježišmarja, já jsem zase na to nebyl připravený, tak znovu. Vysvědeme se znovu, já se to zase chytnu, tak abych to zvládl. Tak. Ježišmarja, to drtím, jak kdybych byl na tom hajzlu za něj. Tak. Vezmeme si hovínka. Tak, vybereme vám koupelnu, doufám, že vám to nevadí. No já chci tady, no. To a tělák bych si vzal, nemůžu. Vykoupím. Dáme si spršku. Nechceš jít se mnou? Pojď se mnou. Nejde se mnou. Vyprvám vodu, budu šetřit. A doma jsem tu vodu nevypl, mám za to. No to je jedno. Můžu vybrat tohle? Nemůžu. Můžu. Něco jo? No, tak zkusíme teda za tím Cartmanem mít. Ty vole, já bych vybíral všechno. Tady. No, ty se mnou asi nějak moc nemluvíš, tady mám. Jsem se zase něco našetřil, hned se podívám tady, jestli si můžu něco koupit. Chtěl bych level nějaký. No, nazdar. Tohle ne. No. Zatím nic, počkám si na třetí level, tam už to vypadá zajímavějš. No. No tak tady asi nic nemáme dělat.
Tak já se zkusím teda porozlídnout zpátky, jakoby směrem k našemu baráku. No ale já nebo já stejně natáčím už docela dlouho si myslím, takže abych to tady ukončil a byl to celý tenhle díl, byl takový větší tutoriál jenom, takže nic závažného se nedělo, má to nějaký 10 hodin, my jsem odehrál nějakých 40, 10 přes 10, ono potom jsou vedlejší úkoly a tak. A očkoliv já tomu nějak moc extra úplně nerozumím, tak vy můžete dát vědět, já to klidně natočím, já se u toho bavím, i když rozumím každému pátému slovu jenom, takže to je v pohodě. Takže mějte se zatím a čau.